Na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech byla představena kniha Šárky Gmiterkové s názvem On, Kristian v Monterkách. Na 400 stranách se věnuje profesní kariéře Oldřicha Nového. Narodil se 7. srpna 1899 a stále patří k největším hvězdám československého filmu. I 40 let po smrti budí zájem nejen filmových diváků. V té knize já jsem se věnovala té aktivní kariéře, tomu aktivnímu období Oldřicha Nového. To znamená, že začínám rokem 1936, protože v tomhletom roce Oldřich Nový v Praze se přesunul z Brna do Prahy a v Praze, vlastně v metropoli, založil svoje vlastní nové divadlo. Končím vlastně rokem 1969, protože tehdy Oldřich Nový natočil poslední film. V té knize mě zajímá hlavně, jak vedle sebe koexistovala ta divadelní linie kariéry Oldřicha Nového spolu s tou filmovou, protože to je poměrně důležité, jak tyhle dva kulturní průmysly spolu vytvářely tu hvězdnou osobnost Oldřicha Nového. Jestli pán ještě něco? Ne, to stačí, já jsem chtěl jenom vidět, jaký uděláte obličej. Já někdy jako přemýšlím, jestli by osobnost Oldřicha Nového, tak jak já jsem ji přiblížila, jestli by dovedla fungovat jako v současném systému, v současném nastavení. Ten systém se proměnil, je strašně důležité dneska pro herce fungovat nejenom na divadle, ale samozřejmě ten čas si krájet ještě mezi televizi, rozhlas. Mnohem víc nám tu hvězdnou osobnost utváří vlastně i ta sebeprezentace. I když Oldřich Nový vlastně uměl hrát právě ty obyčejné muže, ty přišlápnuté úředníčky, tak pořád to byla nějaká stylizace a pořád to byla nějaká nadsázka. Stejně šlo o nějaký ideál, ke kterému jsme měli vzhlížet a kterého jsme se měli snažit dosáhnout. A já už nechci. A kdybyste se o to přece pokoušel, tak vám trošku rozbiju hubu. So long a good luck, my boy.